Tak dobrý den. Dneska se trošičku změnil program, jak jste asi zaregistrovali, protože domluvený přednášející vypadl a protože Pavlína Mazáčová přišla s tím, že by z výzkumu studentů vyplývalo, že máte zájem o to slyšet i lidi na Kisku, co dělají. Kromě té běžné výuky, tak jsem se rozhodl, že vám zkusíme popsat jeden z projektů, který tady běží, a trošičku více podívat do hloubky, co vlastně reálně děláme. Budeme mluvit o tom, jak budujeme výzkumnou infrastrukturu pro filozofickou fakultu na Masarykově univerzitě. Zkusím vám ukázat nějaké vnitřnosti vlastně takového výzkumného grantu, takže bych popovídal něco o tom, co se o, děje, když se ten grant o, nějakým způsobem připravuje, obhajuje, jak, jak vlastně je práce uvnitř toho grantu, co, co kdo dělá. A, a domluvil jsem se o, s Pavlou Martinkovou, která se mnou na projektu pracuje jako zástupce o, knihovny aby vám ukázala také některé z výzkumů, které v rámci, v rámci tohoto grantu zpracováváme. Tak dole už vidíte, v pravém dolním rohu vidíte logo Lindatu, Clariahu, vlastně logo, které je používané pro celou naši infrastrukturu, kterou budu představovat. Tak možná jenom v krátkosti, protože na některých přednáškách pro magistry se bavíme o studiích, platform a infrastruktur a bavíme se o nějaké teorii. Te bych se dnes nechtěl nijak moc zvěnovat, spíš opravdu koukat na ten projekt, ale pro nějaký kontext jenom zhrnu, že digitální výzkumná infrastruktura není pouze nějaké technické řešení, jde vlastně o kapacity, které umožňují Provádět špičkový výzkum. Hodně často jde o tzv. Blue Sky výzkum, tedy výzkum hranic vědy, hranic poznání, řešení výzkumných otázek, o kterých vůbec nevíme, jestli budou mít nějakou aplikaci velká výzkumná infrastruktura nezahrnuje pouze ty technické aspekty, ale vlastně o, sem patří i nějaké vzdělávání, o, patří sem budování komunity kolem infrastruktury o, a vlastně rozvoj, o, rozvoj, kapacit pro konkurenceschopnost. O, tu infrastrukturu, kterou jsme o, na Filozofické fakultě začali budovat, o, tak má název Lindat Klariach s pomočkou CZ, protože jde o českou, českou pobočku nebo čes, český úzel velké mezinárodní infrastruktury. A aby to nebylo tak jednoduché, tak vlastně jde o v současné chvíli splynutí více infrastruktur. Zkrátka Klariach se tolik nepoužívala ještě nedávno. Běžnější je buď Dariach, což je vlastně digitální výzkumná infrastruktura pro, pro humanitní vědy a pro umění. Takže vlastně pro obory, které na Filozofické fakultě fungují a vedle ní už delší dobu vznikala infrastruktura přímo zaměřená jenom na jazyk, jazykové technologie, v současné chvíli se obě dvě infrastruktury spojily, přibyla k ním ještě třetí infrastruktura RIDIX, což je infrastruktura pro diachronní bohemistiku. U všech třech těch pojmů, které zmiňují Klarin, Dariach a RIDIX máte odkazy přímo na stránky, můžete si je potom z prezentace sami proklikat. Když budete třeba na ten Klarin, tak tam velmi rychle zjistíte, že mají uh, záložku služby a vyběhnou vám všechny služby a nástroje, které v rámci té infrastruktury uh, odborníci vyvíjí. Většinou jde o nástroje, které vám umožňují analyzovat texty, korpus, korpusy uh, jazykové. Uh, jsou tam nejrůznější nástroje, které třeba umožňují uh, přepis... Uh, Hlasového záznamu do textu a podobně. O, najdete tam například i překladáč, když vám nevyhovuje Google o, a chcete vyzkoušet něco o, stejně kvalitního. Tak najdete na stránkách Clarinu. Dariach má celou řadu. Odkazů na vzdělávání. Kdybyste sami se chtěli něco naučit, podívat se na nějaké e-learningové kurzy, tutoriály, videa, tak zase v Dariahu máte záložku vzdělávání a rovnou si můžete proklikat celou řadu kurzů od nejrůznějších úvodů do Digital Humanities, úvod do výzkumných infrastruktur, ale také například, jak probíhá semantická integrace pojmů jak se pracuje s metadatovým standardem TI a podobně. No a Aridix, ten se mám tam dal taky na proklikání, aby se se podívali, jaké texty a zdroje vlastně vznikají. V tomto případě jde o českou infrastrukturu, takže se liší o těch dvou předchozích v tom, že všechno máte v češtině a všechno se stahuje velmi relevantně k našemu prostředí poslední odkaz, který zde máte, je přímo na portál lindatklaria.cz. V současné chvíli na infrastruktuře pracuje 10 nebo 11 partnerů. Jsou to většinou velké instituce, buď národní paměťové instituce nebo tři univerzity, z nich Masaryčka je jedna, druhá univerzita je Karlova univerzita se silným zastoupením. Vlastně profesor Jan Hajíš z Karlovy univerzity zastřešuje celý ten projekt a vede ho a současně působí i v infrastruktuře pro jazyková data, takže to splynutí obou dvou infrastruktur je jakýmsi vlastně logickým i pokračováním toho, že obě dvě ty infrastruktury mají stejného řešitele. Na portalu lindatklaria.cz, který je v Praze, O, najdete už celou řadu jazykových dat, která jsou zpracovaná. Ta humanitní se teprve budou přidávat. O, budování infrastruktury začalo o, reálně v minulém roce. O, já vám ukážu za chviličku, co, co jsme za ten rok stihli udělat a jaké jsou plány dál. O, možná bych měl říct, že ta infrastruktura výzkumná má sloužit skutečně výzkumu vědců tady na fakultě a to napříč obory. My někdy mluvíme o digitální vědě nebo digitálních věcích a myníme tím v našem případě humanitní vědce, kteří pro své zkoumání používají nějaké výpočetní technologie, výpočetní metody, používají počítače a algoritmické postupy k tomu, aby mohli provádět nějaký výzkum. To znamená, že jestliže chceme podporovat a budovat nějakou základnu pro digitální vědu, tak musíme se dívat na technickou infrastrukturu a jakousi datovou základnu, zpřístupňovat data, tak aby s nimi mohli věci o, pracovat. To je zajímavé samozřejmě i pro náš obor o, v tom, že jedna z profilací o, je na datový management a ten nedílnou součástí právě tady těchto infrastruktur. O, jednak je to zdroj dat, o, jednak zdroj různých metod a služeb nad těmi daty no a lidé, kteří z daty pracují, zde můžou volně stahovat data, která jsou určena skutečně ke sdílení a přitom mají vědecký status, to znamená, měly by být nějakým způsobem důvěryhodná. Kromě technické základny, tedy budování nějaké vypočetní síly serveru, to jsme vlastně na Masaryce nemuseli řešit, protože v současné chvíli tady to vybavení je dostatečné, tak musíme vybudovat i důvěryhodné datové úložiště. Datové úložiště tady fungovalo, digitální knihovna Filozofické fakulty je v nějakém, v nějakém, datovém úložišti, nicméně nikdo neřešil jednak jeho důvěryhodnost a nikdo neřešil tzv. long-term preservation, dlouhodobé uchovávání dokumentů. Nicméně to je dost důležitá věc, pokud si uvědomíte, že se digitalizuje celá řada starých textů. Archiváři, historici mohou mít digitalizované vzácné, vzácné zdroje a pak je velmi důležité, aby jsme mohli potvrdit, že třeba v těch digitálních zdrojích, těch digitalizátech nedošlo k žádným zásadním změnám od chvíle jejich digitalizace, to znamená, že se nejedná třeba o podvrhy. Takže jsme začali řešit to, že musíme zajistit důvěryhodnost u datového uložiště a to už není úplně triviální záležitost, protože je potřeba se podívat na to, jakým způsobem certifikovat nějaké uložiště, nastavit nad ním nějaké postupy, jak automatické, tak vlastně i zajištění určitých praktik nějakých odborníků, kteří kontrolují kvalitu dat a jejich konzistenci. V současné chvíli na Masterikové univerzitě asi nejvýraznější roli v oblasti digitální vědy mají dva obory. Jednak lingvisté, u nás lingvistika, která se věnuje korpusům primárně, zde probíhá celá řada výzkumu věnující se zpracování textů, zpracování mluvené řeči a potom religionistika. Na religionistice minulý rok vzniklo Centrum pro digitální výzkum náboženství O, v rámci něho o, jsou už realizované dva, dva nějaké větší projekty. O, jezdí tam vla, vlastně odborníci ze zahraničí o, a, religionisté se o, snaží například sledovat, o, jaké faktory ovlivňovaly šíření inovací ve starověku. O, na slajdu vidíte mapu, o, tyto obrázek, který jsem vzal přímo o, přímo z jednoho projektu právě, který je realizován dneska pod cedrem a ten ukazuje vlastně starověk, období křesťanství a jak se šířili nejrůznější, o, nejrůznější trendy a novinky, o, do jakých oblastí a vlastně dá se sledovat, jaké, o, jaké aspekty měly vliv na to, o, že se třeba přijímalo určité, určité náboženské interpretace a podobně. Tak o, to je asi aktuální stav na Masarykové univerzitě, Nejsméně těch vědců, kteří dějí nějaký digitální výzkum, o, najdeme celou řadu i v dalších oborech, ve větším či o menším množství. V současné chvíli například úplně ve stejnou dobu, jako začínal blok expertů, začínala přednáška tady na Masaryčce profesora Morietyho, který je velmi známý v Digital Humanities svými výzkumy v oblasti literární teorie. A on si začal klást trošičku jinak otázky než většina literárních věců, začal zhromažďovat data o tom, kdy byly publikovány různé různé žánry v rámci literatury, začal sledovat jak data od vlastně vydavatelů různé statistiky, začal je srovnávat, pracovat s velkými záznamy a povedlo se mu vlastně objevit jakýsi životní cyklus literárních žánrů a na základě toho, že pracoval s daty, tak mohl posunout tu tradiční literární teorii, která byla založena víc interpretativně, než že by pracovala s nějakými tvrdými daty. Tak vliv pro digitální vědu má taky možnost využívat strojového učení. To je dneska velký boom. Stejně tak ruku v ruce umělá inteligence používá se například běžní ocerizace, tedy rozpoznávání rozpoznávání textů a jejich překlad do digitální formy. Třeba Moravská zemská knihovna z VUT v současné chvíli realizuje projekt PERO, kde se snaží právě naučit... O, strojovým učením počítače rozlišovat texty o, psané rukou, takže teď tuším zhromažďovali nějaké komiksy a bavili jsme se o tom, že by bylo zajímavé takhle začít třeba učit strojové učení rozlišovat texty, které o, texty, recepty, které píšou lékaři. Dost často máme problém vlastně přečíst, co napsali a, a, a tady to machine learning by mělo být schopno potom mnohem efektivněji přepsat ty texty tak, aby nějaký lékárník, případně i pacienci mohli přečíst, co na tom receptu vlastně je napsané. Tak důležité je nezapomenout, zmiňoval jsem už i lingvisty, a jejich korpusy, ale důležité je nezapomenout, že velkou roli zde hrají paměťové instituce, knihovny, galerie, archivy, muzea, ty, ty, všechny budují digitální fondy, mají nějaké sbírky a jejich zpřístupnění, pokud možno v jednom rámci, tak aby byly všechny současně prohledatelné, nebo pro datové vědce je důležité, aby si mohli všechna data stáhnout za ráz a mohli s nimi nějak smysluplně pracovat a vyvozovat z nich nějaké závěry, tak to je strašně důležitý ten přístup v jednotném rámci a to má zaručit právě ta infrastruktura, kterou se snažíme vybudovat. Tak, tady je malinká ta ukázka toho, jak by měl vypadat pracovní plán celého repozitáře. Tento obrázek tvořil pan profesor Hajič pro to, aby přesvědčil jedna konzorcium, když se obhajoval celý projekt a vlastně ukázali i dalším partnerům, jak si představují, že, že bude celá infrastruktura pracovat projekt není zaměřený na digitalizaci. My nemáme žádné peníze na to, aby jsme podporovali digitalizaci nějakých sbírek. Bylo nám jasně řečeno, pracujte s tím, co už existuje, co vaše instituce mají, takže na začátku jsou už digitalizované sbírky a fondy. Nad nimi potom probíhá nějaký proces tahování metadat a jejich sdílení, přeposílání dál do centrálního portálu, takže každý z partnerů má svoje digitalizované sbírky. Některé instituce mají třeba jenom jednu velkou sbírku. Masarykova univerzita má obrovské množství nejrůznějších platform, které si dělají vědci sami na jednotlivých oborech, takže my jsme si potom vybírali, které z těch sbírek budeme zpřístupňovat musíme je nějakým způsobem upravit, aby měli ta metadata, která potřebujeme, ty pošleme potom dál do Prahy, tě uloží do repozitáře a prováží je s našimi úložišti a vlastně poskytnou jednotné místo, jeden portál, kde vědec může prohledávat všechny sbírky potom naraz. Když najde výsledky, tak ty ho odvedou do těch jednotlivých repozitářů přímo k těm zdrojům. Všechny zdroje by pokud možno měly být otevřené. A plně přístupné, takže si vlastně můžete přes ten portál šáhnout na veškerá data, která jsou digitálně dostupná k vaší problematice. No a na konci je, je uživatel. Nás to stojí před nutnost zabývat se uživateli, kteří jsou převážně vědci, takže studium vědeckých praktik, pochopení toho, jak probíhá vědecká práce, a pak vymýšlení služeb, kterými můžeme pomoci. Vědcům jejich výzkumu. Infrastruktura je otevřená samozřejmě i široké veřejnosti. Celá řada dat může být zajímavá pro nejrůznější instituce a úřady. Například archeologie vyvíjí portál, na kterém jsou veškeré informace o Brně, a ve chvíli, kdy třeba úřad rozhoduje o nějaké stavbě, tak se může jít podívat právě do toho portálu a kontrolovat, jestli v daném místě nejsou nějaké památky vzác, vzácné v zácné stavby a podobně. Tak to je o jednoduché schéma, jak by měl, měla zhruba pracovat infrastruktura. O, něco k tomu, jak projekt vlastně vznikal. O, on začal relativně dost nenápadně a, a zvláštně protože mně přišel kdysi mail jako všem ostatním zaměstnancům s tím, jestli se chce někdo zapojit do připravované velké infrastruktury, že je tady výzva pro všechny pracovníky. Já jsem si prohlížel, co se v rámci infrastruktury dělá. Narazil jsem tam na výzkum informačního chování vědců, digitálních vědců. To mě zajímalo. Říkal jsem si, ano, tady o těch věcech přednáším, mluvím o tom, tak zkusím si šáhnout nějak víc na to, jak se to dělá přímo v praxi. Takže jsem se přihlásil, že mám zájem o to podílet se na grantu. O chvíli se nic nedělo, pak mě přišel mail, jste jediný z filozofické fakulty, kdo se k grantu přihlásil. O, z toho vyplývá, o, že, že jste odpovědný za o, část Masarykové univerzity, když se zapojíme do grantu. O, takže na mě spadl mnohem větší úkol, než jsem očekával. Navíc z toho vylezlo, o, že vlastně nejde o nějaké psaní si výzkumu, o, ale že chtějí vlastně přímo realizaci technické infrastruktury, takže já jsem místo zkoumání digitálních věců najednou měl před sebou otázku, jak, jak, se bude technicky dělat infrastruktura. To byl takový první šok. A druhý šok byl, když jsem kontaktoval partnery na Karlově univerzitě, že termín už byl za dveřmi. Takže mě bylo řečeno, no zhruba za 14 dní, 3 týdny musíme mít už všechno hotové, takže nám za vás napište tady tuto část o, projektových podkladů a já jsem zjistil, že musím vlastně o, obvolávat veškeré vedoucí ústavu po celé filozofické fakultě a vyptávat se, jestli mají nějaké výzkumné infrastruktury. Já že když se někoho zeptáte, máte výzkumné infrastruktury, tak samozřejmě neví, co vůbec chcete. Takže to znamená začít vysvětlovat, co je to výzkumná infrastruktura, co se tam počítá, co ne, a opravdu otrvat ty vedoucí. V této fázi vznikla vznikl nějaký základní výstup, prostě přehled těch nejviditelnějších platform, které na Masarykové univerzitě byly. Ty jsme zpracovali, odevzdali do Prahy a vlastně proběhlo první kolo, kdy se odeslá žádost, která měla za všechny partnery asi 50 stránek v angličtině. To bylo v roce 2016. Celý ten grant je velmi zvláštní v tom, že on běží pod Takzvaným VAVPL, operačním programem, který je zaměřený na inovace a na vývoj. A v podstatě primárním účelem je pozbuzení konkurence, schopnosti státu a podpora znalostní ekonomiky. Ten grant jde z rozpočtu České republiky není zaštítován tedy žádnými grantovými agenturami, jako obvykle, ale je přímo pod ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. A jako takový nemá popsané nejrůznější formální náležitosti. Když budete pracovat na nějakém grantu, který jste podali Technologické agentuře České republiky nebo ke grantové agentuře, to jsou velké výzkumné agentury, tak tam máte přesně specifikováno, jak máte postupovat, jak můžete pracovat s penězi, co můžete čerpat pro jaké typy nákladů, co si můžete převést do dalších let. Toto nám zcela chybí. Ve chvíli, kdy jsme přinesli tady tento grant, nakonec, teď skáču trošičku k tomu, že jsme ho vlastně dostali, ve chvíli, kdy jsme ho měli a začalo se řešit na úrovni fakulty, tak se nám začalo ozývat ekonomické oddělení a byli naprosto zděšení, že vlastně nevěděli, jak s tím grantem mají pracovat. A ono s tím grantem nepřišlo úplně málo peněz. Já tuším, že ten první rok byl kolem 8 milionů. Což teda není moc, protože ten grant byl psaný v desítkách ve stovkách milionů. Třetinu nám tuším nakonec ministerstvo nedalo, ale, ale pořád ta částka pro všechny partnery je celkem vysoká. Já tuším, že se pohybovala no, určitě nad 150 milionů. Takže do tady těchto projektů ministerstvo vkládá, vkládá obrovské peníze, není, není to uh, žádná malá částka. Uh, nicméně uh, ještě se vrátím k těm dalším kolům, jak probíhala taková žádost o získávání podobného grantu. Uh, v druhém kole, uh, kdy nám ministerstvo oznámilo, ano, prošli jste do dalšího kola, můžete ještě, no, pokračovat v žádosti o grant, uh, jsme museli dopsat uh, Celý podklad, vlastně, měli jsme 50 stran v angličtině. Do 14 dnů jsme museli vypracovat dalších 50 stran. O, zem tomu, že je tam 11 partnerů a všechno musí být koordinované ve velmi krátkém čase, tak to je většinou období, kdy o, vlastně všichni ti partneři sedí nad grantovou žádostí, píšou od rána do večera a vy když přicházíte jako studenti s tím, že něco potřebujete, tak vám vlastně nikdo nevěnuje pozornost, neodpovídá na maily, protože na to prostě není čas, protože to je daný termín a když neodezdáme včas tu žádost, tak nás rovnou z toho grantu vyřadí. Takže v té chvíli jdou všechny ostatní věci stranou a intenzivně se pracuje na grantech. No a v případě tohoto grantu nestačilo ani druhé kolo, bylo ještě třetí kolo, když jsme prošli tím druhým kolem, tak nám bylo oznámeno, tak teďka půjdete obhajovat ten váš grant před Mezinárodní komisí. Ministerstvo říkalo, my ne se necítíme dostatečně povolání na to, aby jsme vás posuzovali, pozvali jsme si o, odborníky z celé Evropy, z různých zemí, kteří se tady této problematice věnují. O, a každé, každý žadatel vlastně v tom třetím kole o, mohl, přivést tři lidi z toho svého týmu, kteří usně obhajovali potom před tou mezinárodní komisi. Já jsem měl možnost se té obhajoby účastnit, protože profesor Hajič řekl, že mě chce na té obhajobě mimo jiné, protože podle mě Masarykova univerzita má tolik projektů, tolik platform, že by se v tom komukoli jinému velmi těžko orientovalo a potřebovali někoho, kdo už Měl jakýsi vhled do toho, co tu vlastně máme pod střechou. Takže o, jsem byl jeden ze tří lidí, o, kteří se obhajoby účastnili. Ještě tam s námi byl o, zástupce z Akademie věd, z filozofie o, a, a profesor Hajič. Vlastně jsme stáli na takových stupincích, jak, jak u zkoušky o, mezi. Třemi stoly. Jeden byl před námi s předsedkyní, a po bocích seděli další členové té komise se svými jmény a zeměmi, odkud jsou, a začali se nás vyptávat. Ty obhajoby jsou velmi zvláštní, protože na jednu stranu nám vytýkali například, máte strašně moc partnerů, jak to zvládnete skoordinovat. Za chvíli nám vytýkali, máte málo partnerů, nemáte tam všechny národní instituce. Takže vlastně ty požadavky jsou jakoby postaveny tak, že se vzájemně popírají a, a, a obáhající se s tím musí nějak vyrovnat. Prostě musí být schopni najít takový kompromis, aby uspokojili všechny ty dotazy. Nakonec se povedlo dosáhnout nocení čtyř z pěti možných bodů, takže nebyli jsme úplně excelentní, ale byli jsme těsně za tou za excelenci. Projekt byl schválený a v té chvíli premiér Babiš ohlásil, Zásehy do rozpočtu potřeboval uvolnit peníze pro studenty, na vlak, pro důchodce, což znamenalo, že nám zasekly granty a řekli: že Teď nejsou peníze. Takže ty peníze, které by šly jinak do grantu, byly přesměrovány někam jinam. A my jsme vlastně skoro roka půl čekali na to, než vláda ty peníze uvolní. Vlastně nikdo neviděl, jestli k tomu vůbec dojde, jaký bude další vývoj. My jsme se začali snažit už dělat nějaký výzkum uživatelů, aby jsme ukázali ministerstvu, že ten projekt nespí, že je opravdu potřeba do něho investovat, protože ty věci se pomalinku sice ale dějí i bez té finanční podpory. Nakonec Evropská komise dala podporu Tedy těmto projektům řekla: Když budete výzkumné infrastruktury, tak oni se ukazují, že stabilizují ekonomiku země. V době, kdy je krize, tak země, které investují do výzkumných infrastruktur, jsou i zasaženy velmi málo. To pravděpodobně zapůsobilo, takže přišly peníze na grant a od 1. 1. 2019 byl oficiálně spuštěný. Tam se dostáváme. V té chvíli, kdy přichází nějaké zjištění ekonomického oddělení, kdy lidé zjišťují, že vlastně je velmi málo specifikací a popisu, jak celý ten grant má pracovat, současně přichází neúplně malá částka peněz, se kterou se musí nějak nakládat. Ten stav podle mě mírné nejistoty panuje v celé řadě oblastí a ohledu ohledů dodnes i po tom prvním roce fungování projektu. Tak, co jsme museli začít řešit? V první řadě jsme nevěděli, jaké přesně všechny kolekce a platformy na, na fieldě existují. O, mně se povedlo některé objevit v tom prvním kole, ale počali jsme detailní průzkum. Zajímalo nás, kdo vlastní data, kdo vlastní technologie, na kterých o, platformy běží, jak moc jsou otevřené, co se dá sdílet, co naopak si nechávají ty věci sami pro sebe. Jakým způsobem řeší dlouhodobé uložení dát? Jestli jsou vůbec ochotní ty da své data a zdroje poskytovat někam dál veřejnosti, ostatním odborníkům? A tam ta situace je různorodá. Open access jako zvláštní přístup, který většinou na lidi v našem oboru. Působí jako samozřejmost, není samozřejmostí pro všechny obory. Některé obory ho vlastně nevidí jako něco extra pozitivního, nestaví se za něj. Takže pak jsme naráželi na to, že nám někteří věci řekli: Tady tuto platformu prostě máme pro sebe, my jsme si ji vybudovali, nikomu nic zadarmo dávat nebudeme. Druhá otázka byla, jakou vhodnou technologii máme použít. To znamená, Vybírali jsme vhodný software pro budování repozitáře, uložiště dat, zjišťovali jsme, jaké vlastně nástroje jsou optimální, jaké máme k dispozici, věděli jsme, že Masaryková univerzita, vlastně na FI, používá nějakou repozitářovou o, technologii, nicméně nebyli jsme si jistí, jestli nám bude vyhovovat. O, z různých náznaků se zdalo, že nebude stačit, takže jsme začali zjistit, jak jednotlivé softwary mají velkou vývojářskou komunitu. Když jsme chtěli implementovat, budeme mít s kým jednat, budeme mít o, programátory i externí, kteří můžou řešit nějaké problémy. Máme jistotu, že ten software bude dostatečně stabilní, aby jsme ho nebudovali teďka, nezaváděli pět let, a nezjistili jsme, že končí. Potřebujeme vybrat technologii, která bude trvat 20 let, 30. Řešili jsme, jak je vlastně rychlá, rychl, rychlá ta technologie, ten repozitář, jako máš škalovatelnost, to znamená, kolik, kolik dat do něj můžeme nadspat. Ty zkušenosti z Masaryčky už byly takové, že v některých v některých případech velké množství dat strašně zpomaluje repozitář. V Moravské zemské knihovně by o tom mohli povídat, protože přesně tady na tyto limity narazili, když budovali kraméria a další digitální zdroje a fondy. Řešili jsme jak bude vhodný repozitář pro kurátorství, protože jsme chtěli dlouhodobě ty dokumenty uchovávat. Takže se podívat na celý ten proces, jak je automaticky zajištěný, nebo jestli vůbec je tam nějaká vhodná automatizace. Řešili jsme interoperabilitu, aby nám ten to výsledné řešení co nejlépe spolupracovalo s dalšími systémy, které už Masaryčka buď má, nebo možná bude vyvíjet řešili jsme kostumizaci rozhraní, protože ve chvíli, kdy budeme mít obrovské množství sbírek, a to tady skutečně máme, tak potřebujeme, aby každá ta skupina vědců měla to rozhraní přizpůsobené svým vlastním postupům, svým vlastním praktikám. My nemůžeme nutit je, aby se učili používat naší technologii ke svému výzkumu. Oni v té chvíli řeknou, že je to nezajímá, že na to nemají čas a budou si chtít dělat výzkum tak, jak jsou zvyklí, nebo tak, jak se to v jejich oboru dělá. No, a potom je tady heterodiverzita, heterogenita dát, hrozně moc různorodých formátů. Humanitní vědy mají vysoce heterogenní data. Ty jednotlivé obory pracují s různými, s různými věcmi, od obrázků přes digitalizované texty ke korpusům, ale také třeba k 3D modelům. A my musíme mít. To řešení udělané tak, že bude schopno dlouhodobě ukládat všechny tady tyto typy dat. Pak nás zajímalo, co uživatelé, co vlastně potřebují, jaké jsou jejich požadavky. A těch uživatelů je zas vysoké množství. Museli jsme se zaměřit na akademiky, na digitální věce, tedy ty, kteří... Kteří už o, dělají digitální výzkum a akademici, jako ti, kteří v rámci své vlastní běžné práce budují nějaké databáze, ale třeba digitální výzkum nedělají. O, pak jsou tady studenti. O, bavili jsme se o tom, kde se vlastně učí Digital Humanities u nás na fakultě, jaké obory ho realizují o, a jaké mají potřeby studenti, co se po nich požaduje, o, jaké dělají projekty. A samozřejmě i jejich vyučující, tedy pedagogové, kteří učí Digital Humanities, mají zase nějaké požadavky. Často třeba potřebujeme data, na kterých můžeme studenty něco učit a trénovat. Takže zase široká skupina lidí, na které se zaměřujeme a nemám tady uvedenou veřejnost. Další otázka, pod jakou certifikací chceme provozovat dlouhodobé uchovávání dat, je několik certifikátů, tak jsme je museli porovnávat a rozhodovat se, protože i to, jaký si zvolíte certifikát, bude ovlivňovat, jak budete vlastně potom ten repozitář budovat. On musí splňovat určité nároky, které se mohou certifikát od certifikátu lišit. No a nakonec jsme řešili, jaká metadata vlastně máme zpracovávat, protože na jednu stranu máme posílat metadata do centrálního portálu, to znamená, bude tam nastavený nějaký standard pro všechny partnery, aby odezdávali data ve stejném formátu. A současně se musíme dívat, jaká metadata má jednotlivé platformy. Musíme se dívat dovnitř a přemýšlet nad tím. Musíme vytvořit celá nově metadata, vedou vůbec metadata. Narazili jsme na představě některých věců, že metadata nejsou vůbec potřeba, žádná nebudou, k čemu bychom to měli dělat. A vysvětlovat tím, že je to naopak velmi Praktická věc, která umožní rychlé vyhledávání, orientaci ve zdrojích. No, bylo to tady to náročné. A my musíme přemýšlet o tím, i nad tím, že i když dělají metadata, může se stát, že je potřebujeme obohacovat, že že potřebujeme přidávat ještě nějaká další metadata, nějaký typ, který oni nesledují. No a nakonec tady mám poznámku k ontologiím, vlastně k nějakým klasifikačním systémům, které, které většinou odpovídají. Vývoji vědy a vědecké klasifikace, ale hodně často je definují programátoři a informatici. Bez ohledu na vědce, nebo až, až později, dochází ke konfliktu mezi tou ontologií nastavenou programátory a ontologií používanou věci, což může vést třeba k nižšímu využívání té infrastruktury. To je věc, kterou jsme doteďka ještě v rámci projektu nějak zásadně neřešili, i když by se měl řešit co nejdíl. Ta nejdřív, pardon. Tak, o, sestavil se krátký, tý, krátce a rychle malý tým, o, který okolo sebe zdržuje o, celou řadu lidí a vlastně má od začátku byla, aby ten tým nebyl o, jakoby zastupován jednou institucí, ale aby procházel více institucemi, které by se měly na takové infrastruktuře podílet. Takže já jsem o, tím, že jsem ten garant vlastně podával, byl na tom garantu celkem jasný, že budu působit. Domluvili jsme se s Centrem pro informační technologie, kde vlastně se ujala role projektového manažera a garanta Hanka Kubelková. Nicméně na těch pracovních schůzkách se objevuje i vedoucí citu Daniel Mikšík a chodí tam i další lidi. Za knihovnu O, přišla na projekt Pavla Minaříková, to je dneska už Martinková, to za chvilinku budeme mluvit. O, potom se přidal vlastní mal krejčí z UVT, o, přímo z oddělení zaměřeného na knihovnictví ten řeší ty technické věci, přinesl s sebou dvě studentky, z nich jedna stále, stále ještě na projektu pracuje, druhá už pokračovala dál do komerční sféry, nicméně tam máme technickou a programátorskou základnu. V současné chvíli hledáme ještě programátora zkušeného, kterého zaměstnáme na implementaci samotného repozitáře a přizvali jsme jako externího experta Michala Konečného, který zkoučí digitální kurátorství a vlastně nám pomáhá právě s otázkami dlouhodobého uchovávání dokumentů v těch repozitářích. Tak, jak funguje řízení té infrastruktury? To na začátku, si můžete pak proklikat stránky projektu, kde, kde je i nějaké krátké povídání o tom, co vlastně děláme. Nicméně, to řízení je asi takové, že v současné chvíli jednou za tři měsíce jezdíme do Prahy, minulý rok to bylo častější. V Praze máme pracovní schůzky, ale současně tam probíhají i tutoriály, které dělají jednotliví partneři a seznamují vlastně vědce, širokou veřejnost a i ty další partnery s nějakými dílčími postupy, službami, které vyvíjí. Většinou ty tutoriály probíhají v Praze, některé se odehrají v nejbližších měsících i v Brně. Vždycky z toho vznikají záznamy, takže se dají přímo na stránce vlastně celého toho portálu najít, zase se k ním proklikáte na odkaz, který jsem dával net na začátku, na tu infrastrukturu, takže kdyby kdokoliv z vás chtěl slyšet některé z těch úvodních tutoriálů, jak pracovat s metadatovým standardem TEI, například to je tam všechno nahrané potom a vlastně se to můžete účastnit sami. Tutoriály také děláme na Masarykové univerzitě, v současné chvíli proběhly zatím dva nebo tři, teď se nejsem úplně jistý. V rámci jednoho jsme dělali i nějaké World Café, dělali jsme průzkum potřeb účastníků, o tom bude za chvilinku mluvit Pavla. Tento rok plánujeme začít pořádat i neformální setkávání, kdyby jsme se chtěli přibližně Jednou za měsíc sejít o, s těmi vědci, kteří mají zájem o, o, vlastně o data a o, o výzkum na data na, na Masarykové univerzitě a vlastně informovat o tom, co děláme, o, jaké jsou novinky, pobavit se o tom, co by sami potřebovali. V současné chvíli o, se chystáme také vyrážet do zahraničí na konference. Chorvatsku bude průběhu května výroční konference Dariahu, která se věnuje tzv. Scholary Primitives, tedy nějakým základům vědecké práce. Takže se těšíme, že se tam pojedeme podívat, jednak si poslechnout existující výzkumy, hodně často zaměřené třeba na sdílení dat a informací mezi věci, nebo na strážení informací, kdo o jaké informace komu přeposílá, za jakých podmínek a podobně. Budeme tam mít nějaký poster a setkáme se s lidmi z dalších zemí, které budují stejný typ infrastruktury, kteří jsou vlastně naši potenciální partneři do budoucna. Tak ukážu ještě jeden obrázek a už budu pomalu předávat slovo. Toto je organizační struktura celé infrastruktury. Nahoře vidíte vlastně Charles University, Karlovou univerzitu, která je tím hlavním řešitelem, a my jsme potom jedni z mnoha partnerů. Ta vytváří jakýsi board, ve kterém jsou jednak vždycky jeden zástupce za každého partnera s právem hlasovat, a potom je tam mezinárodní board, který se teďka ustavuje, a tam zveme významné lidi a odborníky jak z Evropy, tak vlastně i z větší dálky, ze Spojených států, tak aby jsme měli nad sebou nějaký dohled a odborníky, kteří nás budou orientovat na strategické cíle. Budou hlavně kontrolovat naši činnost, tak aby bylo jasné, že ty obrovské peníze, které nám vláda dává, nejsou vynakládány bezúčelně. No a a Potom pokračuje nějaký rozpis, který už reflektuje ty jednotlivé partnery. Kromě samotných tří univerzit je tam Národní knihovna, Moravská knihovna, je tam Knihovna Akademie věd, a pak přichází Národní filmový archiv, Národní galerie a vlastně několik ústavů z Akademie věd, které se zapojilo primárně historici filozofové a vlastně se tam objevuje teď ještě další ústav České literatury na Akademii věd. Každý ten partner funguje velmi autonomně, má vlastně svůj rozpočet, má svoji agendu, kterou si řeší a postupně se skládáme dohromady, to znamená funguje Fungujeme jako nějaká federace nebo velké konzorcium institucí, které budují tu infrastrukturu. Už jen tady to, že takhle jsou rozděleny ty práva, tak je jasné, že to výsledné řešení musí být velmi komplexní, dané tím, že tolik partnerů má různé komunikační sítě a že jde velmi těžko sledovat veškerý vývoj, který je vlastně rozptýlený. Většinou, když se chceme zjistit, co dělají uživatelé nějaké lépe sledovat, tak nemůžeme používat běžné etnografické metody, které byly vázány místně, protože najednou jsme v nějaké síti rozprostraněných aktérů a jak je teďka zkoumat. Na to vlastně ty vědecké metody nejsou úplně nastaveny, takže přichází i výzva k tomu posunovat vědecké praktiky třeba ve výzkumu uživatelů. Tak já předám slovo Pavle, ona ještě něco dodá k managementu infrastruktury přímo na té lokální úrovni. Jo, to je pravda. Hezký podvečer. Jenom než na to zapomenu, tak bych vás poprosila, abyste nám podepsali speciální prezenčku, jestli, jestli můžeš. A ještě si tady aktualizuju ty slajdy, což neznamená, že se změnily za tu dobu, co tady jsem, samozřejmě. Tak jo. Co se týče managementu na lokální úrovni, tak protože to má být částečně praktická přednáška o tom, co tady děláme, tak já si jenom otevřu poznámky. V podstatě to funguje tak, že informace s tím pražským centrem projektu si předáváme po e-mailech a v rámci toho našeho učího týmu, který Michal dřív předtím představoval, tak spolu komunikujeme v Microsoft Teams nástroj, který možná někteří znáte. A potom míváme pravidelné týdenní schůzky ušího týmu a pravidelné velké měsíční schůzky většího týmu, kde si předáváme informace o tom, kdo na čem pracuje, co jsou ty aktuální úkoly, jak to asi běžně bývá v pracovním procesu. Teď ještě trochu rozvedu některé z otázek, které byly zmíněny na jednom z předchozích slajdů a Konkrétně teď otázku o tom, jaké digitální kolekce a platformy u nás na fakultě existují. On, jak zmiňoval Michal, proběhl nějaký předvýzkum ještě před zahájením projektu, kdy telefonoval vedoucím kateder a zjišťoval, co vlastně mají k dispozici. Když se řekne digitální kolekce nebo platforma, co si pod tím představujete? O čem vlastně myslíte, že tady celou dobu mluvíme? Co to je za typ zdrojů? Měli byste nějaký příklad, co to třeba může být taková platforma, kolekce? Klidně to může být i takhle výkladový slovník v podstatě, nebo nějaká online encyklopedie. I něco takového existuje tady na fakultě. Potom to jsou různé digitální knihovny, ať už třeba ta celofakultní digitální knihovna filozofické fakulty, digitální knihovna Arna Nováka, takhle samostatně vydělená. Můžou to být různé online slovníky, výkladové, anebo i překladové. Můžou to být online zpřístupněné korpusy jazykové. My tady máme třeba korpus francouzského Repu, co mají na na romanistice. A jo, tohle všechno můžou být různé, různé, digitální kolekce a platformy, což je nějaké slovo, které jsme si zvolili, když o nich takhle souhrně mluvíme. A takže Další krok, když už ten projekt byl schválen a začal, tak jsme chtěli zjistit, co se od toho roku 2016, kdy Michal naposled telefonoval vedoucím pracovišť, tak co se změnilo, jaké nové projekty od té doby přibyly, nebo jaké projekty v následujících třech letech, což je doba trvání toho projektu, tak jaké další projekty chystají. Tentokrát jsme jim netelefonovali, ale poslali jsme dotazník všem vedoucím, zaměstnancům a na sekretariáty jednotlivých pracovišť nebyl to výzkumný dotazník ve smyslu, že by nám ověřoval nějaké hypotézy, jenom jsme se chtěli informovat, byly tam v podstatě jenom dvě otázky, máte nějaké digitální kolekce s tím, že jsme se tam snažili co nejlépe popsat, co tím vlastně myslíme a další otázka byla, jestli chystají nějaké digitální kolekce. Díky tady tomuto dotazníku a díky následnému telefonování a obcházení těch pracovišť, která nám jej nestihla vyplnit, jsme zjistili, že já vám to řeknu až potom, co jsme zjistili. Zjistili jsme, že tady existují nějaké platformy, některé z nich nám připadaly pro náš projekt vhodnější než jiné a na základě toho jsme potom ještě s vybranými zástupci těch platform realizovali polostrukturované rozhovory, abychom se dozvěděli víc, než na co jsme se zeptali v tom dotazníku jak jsem předtím říká, že tam byly jenom, jenom dvě základní otázky, tak to není úplně pravda. Ještě jsme se tam ptali, v jaké fázi provozu ta platforma je, takže jestli je to něco, co funguje, nebo něco, co třeba je teprve v přípravě, nebo něco, co už je uzavřené a jenom se čeká, až se to smaže nebo archivuje. Tak jsme měli o nich i víc informací, plus pokud to bylo něco veřejného, tak jsme samozřejmě prosili, jestli by nám tam mohli do toho dotazníku vložit odkaz na to ve, na veřejné rozhraní. Chtěli jsme vědět, kolik zhruba lidí na tom pracuje, abychom se na základě toho mohli rozhodnout, které z těch platform jsou potenciálně zajímavé pro získání podrobnějších informací. A tohle všechno proběhlo loni na jaře, na začátku léta a od té doby tady ten seznam, který jsme díky těmto krokům získali, průběžně aktualizujeme, buď díky tomu, že narazíme na nějaký projekt, který má nějaký takovýhle digitální výstup, anebo díky tomu, že se už o našem projektu trochu na fakultě ví, tak se některá pracoviště ozývají i sami, anebo hlídáme, když je nějaká grantová výzva, jestli se někdo nehlásí s projektem, který by pro nás potenciálně mohl být zajímavý. Tak, co jsme teda zjistili pomocí toho dotazníku a následných rozhovorů? Celkem je tady nějakých 50 platform, to záleží, taky, to číslo záleží i na tom, jak, jak široce nebo úzce si definujeme, co to ta platforma může vlastně být. Z toho 34 je v provozní fázi a jak je vidět na grafu, tak 20 je veřejně dostupných. Tady těch 20 veřejně dostupných si může kdokoliv prohlédnout v katalogu na našich stránkách a já to nebudu zvětšovat. Možná některé z nich znáte. Tady je třeba databáze zrádných slov, která byste čekali, že se nějak překládají z češtiny nebo z angličtiny. Ono to tak vždycky úplně není. Ten katalog se dá procházet podle různých kritérií, podle, podle filtru. A krom toho... Pardon, to vůbec není to, co jsem chtěla udělat. Já bych byla ráda, kdyby to zase bylo. Jsme tam. Tak jo, pardon. Tak, krom toho, že jsme chtěli nějak využít to, že jsme o všech tady těch kolekcích něco zjistili, tak je to taky. Může to být dobrá propagace pro ně, že se takhle díky tomu o nich třeba více lidí dozví, že, že ty projekty existují. Pro většinu lidí, s kterými se o tom bavíme, je to číslo celkem překvapivé, kolik podobného obsahu tady existuje a kolik z něj je veřejně dostupných. Máme tedy nějaké základní informace o plus-minus 50 platformách a u 11 z nich jsme získali. Jsme Těch informací získali pomocí rozhovorů víc, nebo jedenáct z nich jsme rozebrali skutečně dohloubky, včetně toho, jak vypadá, jaké mají technické řešení věci, které člověk nezjistí, když se jenom podívá na tu webovou stránku, protože tam často vůbec nejsou, nejsou popsané, protože většinu lidí nezajmají. Krom toho, že jsme. Se při těch rozhovorech se zástupci platform, což, jsou, což byli často akademici a vědci, bavili přímo o těch jejich projektech a o těch jejich kolekcích, tak jsme se jich zároveň ptali na nějaké jejich postoje ke sdílení výsledků vědeckého výzkumu, na, na jejich obavy z nějakého otevřeného přístupu, na je, zkrátka jsme zjišťovali, jakým způsobem fungují takže i k tomu nám to bylo užitečné. Co se ještě týče typu toho obsahu, co tady je, tak jsou to jak je vidět na, tom, na v tom grafu vlevo, tak jsou to nějaké jazykové korpusy, kolekce výzkumných dat, to je taková naše široká kategorie proto co nejde jednoduše zařadit jinam, stejně jako referenční materiály nebo nějaké jako výukové materiály, což jsou buď nějaké uzavřené kolekce materiálů přístupné třeba jenom studentům po přihlášení, nebo to můžou být ty výkladové slovníky, Máme tu nějaké geografické informační systémy, pak širokou kolonku digitálních knihoven a taky několik bibliografických databází. Tady ten, ten, graf podle typu, tam je všech 50 rozděleno, ale tam na tom, u toho koláče je to už jenom těch 34 v provozní fázi, kdyby se to někdo přepočítával a říkal si, že ta čísla nesedí a nejsou stejná, tak je to proto, že se to týká jiných, jiných platform. A ještě ten obrázek vpravo nahoře je z naší interní tabulky těch informací, je to Obrovský Excel, když jsme u těch praktických věcí, jak to prakticky funguje. Krom toho, že jsme zjišťovali, jak vypadá to prostředí tady na fakultě a na univerzitě, mimo jiné těmi metodami, které jsem popsala, tak jsme chtěli zjistit i, jaké by bylo vhodné technické řešení, jaký systém pro zprávu digitálního obsahu zvolit pro, ten budovaný, pro tu budovanou infrastrukturu tady na fakultě tam jsme postupovali spolu s těmi našimi kolegy techniky, které zmiňoval Michal. Nejdřív jsme si prošli, jaké vůbec systémy pro zprávu digitálních knihoven a digitálního obsahu existují. Udělali jsme nějaký předvýběr, chtěli jsme, aby to bylo řešení, které je otevřené. A z té velké množiny jsme nakonec k bližšímu testování vybrali Samveru, DSpace, na kterém běží třeba digitální knihovna a který je tady na univerzitě docela používaný, a potom Islandoru, což je další systém pro zprávu digitálních knihoven. Znáte, znáte ty systémy? Jsou to prostě systémy na zprávu digitálních knihoven. Mají nějaké úložiště, nějakou databázi pod sebou a nějaké uživatelské rozhraní nad tím a nějaké editorské, nějaké rozhraní pro lidi, co tam ten obsah nahrávají, pro lidi, co ho konzumují a nějakou databázi pro uložení těch samotných dát zjednodušeně. Na testování těch systémů jsme měli nějaké požadavky, kategorie, které nás zajímají, třeba jak, jak už zmiňoval Michal a jak je tady napsáno, jak je aktivní ta vývojařská komunita, protože to je u těch open source systémů docela důležitý znak jejich životnosti, jak dobře to řešení funguje, jak s jak velkým objemem dat je schopné pracovat, jaké nabízí možnosti pro zprávu těch dat, pro metadatový popis, ta interoperabilita. Interoperabilita znamená, jak je schopné komunikovat s jinými systémy, jak se dá upravovat, protože každá ta kolekce je typově trochu jiná a tomu musí odpovídat i to, jakým způsobem s ní pak uživatel v tom společném řešení bude pracovat s čímž souvisí i ten bod o té heterogenitě dat, která by do toho měla být nahrávána, že to nejsou jenom, třeba jako v digitální knihovně, nejsou to jenom texty nebo nějaké obrázky, ale můžou to být i všechna ta další nejrůznější data až po 3D modely. Takže na základě toho vznikly nějaké testovací scénáře a potom, a potom nám kolegové předali závěrečnou zprávu, kde bylo hezky srozumitelně popsáno, co všechno zjistili. Jak odpovídají na ty naše otázky a který z těch systémů nejlépe si dovede poradit s našimi požadavky. Ten testovací scénář vypadal takhle. Byl tam nějaký popis toho, o co jde, rozepsaný do jednotlivých kroků a jaká jsou vstupní data, jaký je očekávaný výsledek těch jednotlivých kroků. A potom to testovali každý z těch tří. Kolega Krejčíř a, a Bětka z Nikol to testovali každý v jednom systému, v tom v samvera, a HAJKU. HAJKU je nadstavba, to je jedno v Space a v Islandoře a napsali tam, jak to v tom daném systému dopadlo, jestli ty jednotlivé kroky prošly nebo failnuly. A krom tady těch vypracovaných testovacích scénářů jsme pak dostali tu přehlednou závěrečnou zprávu s nějakou úvodní tabulkou hodnotící jednotlivé systémy a pak podrobné srovnání v těch jednotlivých oblastech, na které jsme se ptali. A chtěla jsem se zeptat, který systém si myslíte, že vyhrál, ale je to tam napsané. Byla to ta Islandora a tu budeme momentálně testovat, jestli opravdu vyhovuje, bude se vytvářet prototyp, ale zatím jsme zvolili tu. Chceš něco dodat? Já bych jenom dodal k tomu, že, že ta volba Islandory je velmi zajímavá, protože v podstatě v České republice ji zatím nikdo nepoužívá. Nejsou s ní žádné zkušenosti, je to z naší strany trošku riskantní krok, ale podle všeho o, našeho testování vypadá, že by měla být nejvhodnější a že by měla fungovat. Životnost se zdá, že bude taky celkem v pořádku a, a současně jsme zjistili, že třeba o, Chorvati o, používají Islandoru jako národní řešení. To znamená, mají na ní o, Není to jenom institucionální řešení, ale je použito pro celý stát. Mají na ní navázanou hodnocení vědy, o, tak jak my fungujeme, o, RIF jako samostatný systém, tak oni to mají všechno propojené dohromady. Mají tam udělané identity vědců, aby se vědělo, o, že jde o toho stejného vědce a ne o dva lidi se stejným jménem. O, nebo když žena se vdá změní jméno, tak aby bylo dohledatelné její výsledky i, i pod jménem před. O, přes změnou, změnou příjmení. No a vlastně ten systém používají i ve Finsku jako národní řešení. Takže máme nějakou jistotu, že by to mohlo být dobré řešení. D-Space nám nepozdával, protože je s ním celá řada problémů. Když je tam velké množství dát, tak on se začíná zpomalovat. Tak to, to jsme se báli, aby nenastalo. Proto budeme experimentovat si s Landorou. Jo. To je popravdě řečeno i ta Islandora s tím velkým množstvím dat. Ale my zase tak velké množství dat mít nebudeme, takže by to mělo být v pořádku. Hlavní nevýhoda D-Space byla, že není tak dobře upravitelný na úrovni těch jednotlivých kolekcí a že tam je spousta věcí v nějaké rigidní struktuře, která nám úplně nevyhovovala. Tak, co bude dál? Cílem toho našeho projektu je mimo jiné zviditelnit výsledky výzkumu tady na fakultě, protože ty různé digitální kolekce, které jsem předtím popisovala, často vznikají jako výsledek nějakých projektů grantových třeba nebo jiných a v průběhu toho projektu se vytvoří nějaká databáze, nějaká online kolekce, zpřístupní se to, vědci s ní pracují, napíší nějaké články, ale jakmile ten projekt končí, skončí, tak je často problematické najít prostředky na další údržbu toho systému, on postupně zastarává, ne, ne, nikdo se o něj nestará, ne že vždycky, ale občas to tak může být. A to je jedna z věcí, které bychom rádi pomohli řešit. Takže v budoucnu tady, ten, tady to technické řešení, ten systém, který jsme vybírali, by měl sloužit jako možnost volby pro vědce, kam by mohli ukládat svá data, když třeba nějaké takové projekty chystají, a měl by mít zajištěnou dlouhodobou podporu. V to aspoň tady doufáme, že to tak bude. A v téhle fázi si jej chceme otestovat na některých už existujících kolekcích, platformách, které tam přesuneme. A vybírali jsme, které z těch všech, co tady jsou k dispozici, by to mohly být. Stanovili jsme si nějaká kritéria, která samozřejmě nemůžou být úplně rigidní a nemohlo to být tak, že bychom měli bodovací tabulku, protože ty jednotlivé platformy mají svá specifika, takže se to nedá úplně jednoznačně v bodech ohodnotit jako třeba ty technické systémy. Ale ta naše kritéria byla, jestli to nové řešení, to chystané, ten nový systém, nakonec Islandora dokáže suplovat funkce toho původního a sloužit uživatelům, protože nechceme je o nic uchoď, uh, uh. Ochudit z toho, co už mají k dispozici, jestli vůbec bude možné někam přesouvat původní obsahy, jestli to dovolují třeba smlouvy, závazky původních projektů, pod kterým vzniklo, nebo autorské právo, jestli to je možné zveřejňovat někde jinde než na té původně stanovené platformě, jestli to je proveditelné technicky, jestli budeme vědět, jak to původní řešení bylo postavené, jestli má nějakou dokumentaci, anebo jestli se máme koho zeptat. Jedním z kritérií toho obsahu, který nebo jedním z, jednou z hodnot toho projektu je co největší otevřenost do té míry, do jaké je to možné kvůli autorským právům, osobním informacím a tak podobně. Takže ideální kandidáti pro nás byly sbírky, kde je možné, aby byly zpřístupněné pod Creative Commons licencí s minimem omezení, pokud tam samozřejmě nejsou nějaké objektivní důvody, proč by tomu tak nemohlo být. Další otázka byla, jaká metadata jsou zahrnutá v těch kolekcích, nakolik jsou úplná, nakolik je k dispozici někdo, kdo by je mohl doplnit. Metadata, víte, co jsou. A potom ještě nakolik je obsah využívaný, jestli je zapojovaný do výuky, jestli na něm pracuje aktuálně nějaký vědecký tým, nebo jestli je využívaný třeba mezinárodně. Za to všechno byly imaginární plusové body. Ze všech těch kolekcí jsme nakonec vybrali pro to zapojení a Testování formou prototypu digitální knihovnu Arna Nováka, fakultní digitální knihovnu, geografický informační systém tradiční lidové kultury, což je ten Gistralik, který funguje tak, že člověk může vyhledávat různé artefakty, ať už články o nějakých lidových zvicích, knihy nebo zmínky o těch zvicích a jsou zobrazené na mapě, kterého regionu se týkají. Je taky v tom katalogu, kdybyste si ho chtěli prohlídnout. A potom Filmové Brno, což je databáze. Filmových programů brněnských kin v určitém období minulého století. A info, jsou tam informace o těch filmech, o hercích, režisérech a tak podobně. Takže to jsou prozatím momentálně vybrané platformy, s kterými budeme testovat to naše řešení. Chtěli jsme, aby byly, jo, to tam ještě asi zmíněno není, aby zároveň ten náš finální výběr byl nějakým způsobem různorodý, aby jsme si otestovali třeba i trochu složitější datové struktury, jako jsou ty geografické informační systémy. Krom toho, že jsme zjišťovali, analyzovali to prostředí, to byl ten průzkum platform, potom to technické řešení, tak samozřejmě další důležitou, snad nejdůležitější skupinou jsou budoucí a současní uživatelé tady těch digitálních platform, ať už to jsou ti akademici, vědci, studující i vyučující. A s nimi jsme taky nějakým způsobem byli a určitě ještě budeme v kontaktu. Michal už zmiňoval to realizované World Café. Měli jsme takový nápad, že pošleme dotazník, že poprosíme ty zpřátelé existující platformy, aby nám dali na své stránky link a aby nám lidé mohli vyplnit dotazník o tom, jak ty platformy používají. Většinou lidé dotazníky moc nevyplňují, obzvlášť pokud jsou hodně dlouhé, a tady tenhle nebyl nejkratší, takže jsme měli poměrně malou návratnost a ukázalo se, že cesta dotazníku není úplně ideální. V tomhle případě my jsme se toho trochu báli, ale na druhou stranu jsme si řekli, že to aspoň zkusíme, nějaké výsledky to mělo a máme tam i nějaké kontakty na lidi, kteří byli ochotní se s námi bavit i dále, ale mohlo to být určitě lepší. Krom dotazníku ještě proběhly a proběhnou takzvaná mikrotimeline interview, rozhovory podle časové osy, které podrobně popíše Michal tu metodu později. A, a, potom samozřejmě chystáme spoustu uživatelských testování různými metodami, až budeme mít hotový ten prototyp. Já ještě stručně k tomu World Café. Metodu World Café znáte, už jste oni ní někdy, někde slyšeli. Je to taková diskuzní metoda, když chcete Rozumně uřídit diskuzi většího množství lidí. Tak World Kafe spočívá v tom, že je rozes, roz, posadíte ke stolečkům do skupin. Vytvoříte příjemnou atmosféru, aby si spolu chtěli povídat. Dáte jim nějaké otázky, většinou alespoň tři. O každé diskutují plus minus 20 minut a po každé té otázce se u těch stolečků různě prostřídají, aby se vždycky vytvořila nová skupinka a tím se mohli předávat. Informace a diskuzní témata z minulých kol k dalším lidem. My jsme uspořádali takové World Café na téma digitální humanitní vědy, pozvali jsme různé vytipované akademiky tady z fakulty. Zároveň jsme využili tu příležitost k tomu, abychom je informovali o našem projektu a taky k tomu, abychom zjistili, co od nás potřebují a co pro ně můžeme udělat, aby to mělo smysl a abychom zjistili opět víc o jejich každodenním výzkumném životě. Ptali jsme se jich na to, jak probíhá jejich výzkum v digitálních humanitních vědách a pokud žádný nerealizují, tak jak si myslí, že by mohl probíhat? Jaké vnímají bariéry ve výzkumu? Co jim třeba brání tady tenhle typ výzkumu dělat? A jak si myslí, že by se měli připravovat studující na to, aby jednou mohli oni sami se stát výzkumníky? Narazili jsme i na terminologickou otázku toho, co to vůbec jsou digitální humanitní vědy jak moc je to momentálně vnímáno komunitou jako nějaký nepříjemný buzzword nebo jako označení pro něco, co už je tady dlouho a teď se akorát tváříme, že je to něco nového. Schrnutí z toho World Café máme publikované na webu jako krátký článek, co jsme, co jsme vlastně zjistili a pomohlo nám to mimo jiné posílit kontakty s komunitou, s kterou chceme nějak dále pracovat. Tak a teď předám slovo už k mikro Mikrorozhovory jsou metodou, kterou jsme uh, převzali, ze sense making metodologie, uh, tady zajímalo nás, jakým způsobem vlastně realizují výzkum jednotlivé věci, je to věc kvalitativně zaměřený výzkum, který probíhá tím, že vlastně vyhledáváme věce používající tu, kterou konkrétní platformu a potom s nimi vedeme na půl rozhovor, a oni nám na půl ukazují, jak vlastně tu platformu ve výzkumu používají. A vlastně tím studiem celého procesu a toho, jak, jak vlastně, jaký význam dávají věci těm jednotlivým krokům, co chcou zjišťovat, jak jsou úspěšní, o, se potom daří zjistit, o, kde mají různé bariéry o, a často i o, způsob, jak je překonat. Ono vlastně je na tom nejzajímavější to, že o, když se zeptáte o těch věců, ono to tak platí všeobecně o výzkumu informačního chování, co vám dělá problémy o, v co byste chtěl nového, tak ti lidé vám nejsou schopni odpovědět. Většinou takovými věcmi přímo nepřemýšlí, nebo je to zarazí. Nejsou schopni tímto způsobem formulovat ty své problémy. Zatímco když jsem je nechal popisovat celý proces a sledoval, jak pracují, tak jsem potom narážel třeba na bariéry, které oni si neuvědomovali, protože mysleli, že danou věc, kterou provádí, je potřeba. Interpretovat, že tam musí být odborník, který přesně dané věci rozumí, aby mohl sofistikovaně rozhodnout. A já jsem je navěděl, že třeba existují už nějaké automatizované systémy, které to udělají za, za ně, a to, to rozhodování, které opravdu musí dělat, je jenom v těch. Úzce uh, expertních záležitostech, že nemusí uh, vždycky si říkat, že počítač není chytrý a, a tuto práci za ně neudělá, že naopak často právě tak chytrý je, že, uh, že ty dané věci mu může vyřešit. No, což nám uh, umožňuje potom uh, ty jednotlivé platformy vylepšovat, uh, vytvářet služby, které uh, zjednoduší věcům práci a oni můžou dělat vlastně expertnější, uh, expertnější výkon. Takže tady ty interview nám slouží jako analýza potřeb, zatím se ukazují, že jsou velmi efektivní co je neefektivně, jak se dostat k těm vědcům, kteří tu platformu používají. Platformy nám nemůžou poskytnout odkazy na vědce, kteří v nich pracují, protože GDPR. Takže my musíme hledat jiné způsoby, jak se k těm vědcům dostat, sledovat, kdo publikuje třeba z dané oblasti články a zmiňuje tu databázi nebo z ní používá data a pak ho zkusit oslovit. Takže ten výzkum jde sice pomalu, ale současně to vypadá, že nám že jde tak do hloubky, že nám otevírá možnosti jako opravdu ty jednotlivé platformy vylepšovat. Tak pomalinku se blížíme ke konci. Tady je slide s názvem proces vyjednávání, který jakoby reflektuje to, že budování takovéto infrastruktury je v podstatě velmi citlivá politická záležitost. My například v současné chvíli víme, že na fakultě existuje repozitář, který odborná veřejnost nepřijala úplně nejlépe, na celé řadě pracovišť, některé v celé fakulty se postavili proti jeho používání, nechtějí odezdávat své výstupy do tohoto repozitáře. No a my, když budeme nějaké řešení, tak jsme si říkali, a když mu budeme říkat repozitář, nebude to vnímáno na fakultě informatiky nebo na jiných místech negativně. Nebudu mít pocit, že jim vlastně lezeme jak trošku do zelí a vyvíjíme to, co už oni sami udělali. Takže o, z toho vyplynulo, že potřebujeme domluvit se na tom, jak budeme vlase, vlastně naše řešení o, označovat. Já nebudu popisovat ty jednotlivé pojmy, které se dají používat, jenom velmi v krátkosti řeknu digitální knihovna. O, ta, ta se celkem hodí, ale už tady jednu máme. Budeme říkat, že vytváříme digitální knihu, když už ji máme. Digitální archiv zase víc odkazuje k dlouhodobému uchovávání, k long-term preservation archivech. My tyto věci chceme řešit, ale není to náš primární účel. My chceme, aby se ty data sdílela, nebo chcete-li v úvozovkách půjčovala, jako v knihovně. A když se řekne digitální archiv, to si plno lidí neuvědomí. Datový repozitář už jsem zmiňoval, že je trošičku problémový, protože už tady nějaký existuje. Pak byla možnost používat různé typy datových repozitářů, například datové sklady. Jenomže datové sklady jsou vlastně jakési obrovské skladiště dat, které tam leží ladem skladem, nejsou nějak uspořádané. To my nebudujeme, my se snažíme tam tu uspořádanost vnášet. Pak jsou tady datová jezera. Repozitáře, která sice obsahují nestrukturovaná data, ale ta data jsou klasifikačně popsána, otagována a dá se v ní vyhledávat. A umožňují potom spojovat nejrůznější formáty, propojovat různé standardy dat. Tak to by se v celku hodilo. Možná ještě více nám líbilo digitální tržiště, což jsou repozitáře zaměřené na uživatele, na jednoduchou použitelnost těch repozitářů. Jednotlivým uživatelům vytváří různý, různou úroveň zabezpečení jejich vlastních dat. jenže z toho vyplývá, že vlastně ta data nejsou všechna přístupná, že uživatel se dostane jenom k některým datům, ke kterým bude mít práva. A to trošku koliduje s naší představou co největší otevřenosti open accessu toho našeho řešení. Ta digitální tržiště, datová jezera se většinou používají ve firmách. Oh, nakonec to vypadá, že budeme používat něco jako infrastruktura digitální knihovny, že zůstaneme u té digitální knihovny, jen tam zdůrazníme to, že budu, budeme infrastrukturu oh, a to zase není jenom technická, ale patří tam vlastně i, i oh, interoperabilita mezi komunitami, mezi klasifikačními systémy, mezi pojmy a koncepty a podobně. Oh, velké otázky máme před sebou v řešení oh, citace dat, protože aby jsme mohli prokázat, že ten repozitář, to řešení, co děláme, je používané, že si tady nebudeme na písečku něco sami pro sebe, ale má to nějakou praktickou aplikaci, tak máme jedinou možnost sledovat lidi, kteří nám přicházejí do toho repozitáře, a my potřebujeme sledovat i, že se ty data používají. To znamená, nestačí nám, že zhlédnutí dat. Potřebujeme konkrétní citace vědeckých článků, které díky tomu tomu repozitáři dat jako vznikají. Otázka je, jestli budeme moct používat nějaké altmetrické nástroje nebo jakým vlastně způsobem přimět vědce, aby data citovali. Když přijete do databáze, tak většinou budete citovat ten primární zdroj, který v ní najdete, ale nebudete citovat tu databázi. Ale ta databáze je autorské dílo. Tudíž správně by měla být citovaná, jenomže na to dneska nikdo není zvyklý. Dlouho se teď bojovalo o to, aby se lidi vůbec naučili citovat zdroje a teď se dostáváme do situace, kdy musíme naučit i vědce citovat data. Takže to je jakoby do budoucna velká výzva a vůbec citace dát krásné krásn, téma i na diplomové práce. Další otázkou jsou digitální stopy. My potřebujeme vědět, co ti naši uživatelé v té infrastruktuře dělají, a oni za sebou zanechávají tyto stopy. Ale otázka o etiky. Která data můžeme zhromažďovat? Kdy už jde o narušování soukromí a kdy je to sledování dat v pořádku? Jaké můžeme využít metody? Jsou tady obrovská množství nejrůznějších digitálních stop a ty jsou zajímavé, zvláště třeba pro sociologii, ale i pro informační vědce, kteří se zabývají informačním chováním. Z toho můžeme interpretovat souřadu postupů. Dneska například vzniká Traced Ethnography, etnografie stop, která kvalitativně interpretuje záznamy z logů, které vlastně, tedy každá operace, kterou provedete, je nějak v tom systému zaznamenána pomocí nějakých hodnot a vy můžete všechna ta data potom stáhnout a pracovat s nimi. Otázka je, jestli máme nějaký prostor, kde tady tato data zaznamenáváme, kde je ukládáme, za jakých podmínek je komu zpřístupněme, jak s nimi můžeme pracovat a zase primární zájem by měl být ochrana těch uživatelů. Takže my sice na jednu stranu ty data potřebujeme, ale na druhou stranu to nemůžeme upřednostnit před tím, že jakoby v první řadě soukromí a bezpečnost těch lidí, kteří chodí na naše datové struktury. No a po poslední oblastí, kterou se chystáme zkoumat, jsou datové praktiky, datové kultury, protože se ukazuje, že jednotlivá pracoviště mají jinou kulturu přístupu k datům. Někde se bez dat nehnou a řeknou prostě, jsme založen, naše rozhodování je založené na datech, někde vám řeknou, že ty data jsou jen tak jako pro, pro formu a vlastně s nimi nepracují a potřebují, potřebují jiné poznatky. Vzpomínám si příklad: sociální pracovníci v USA sice měli obrovské množství dat o těch jednotlivých skupinách, ale strašně zdůrazňovali, že každý případ potřebuje jedinečný přístup, porozumění, interpretaci a vlastně na ta data se vůbec nedívali. A tím ale částečně míjeli ten svůj účel, protože ty peníze měly být vynakládány co nejúčelněji. A když každý řekne, no ale to závisí na případu, tak si nakonec těmi penězi může každý dělat, co chce. Tak to jsou, to jsou věci, které budeme do budoucna muset vyřešit, budeme je zkoumat dál, o, asi v nejbližším roce o, něco z toho začneme realizovat. Teď se blížím už ke konci, ke komunitě, ke vzdělávání. Snažíme se vytvářet komunitu mezi vědci tady na fakultě, mezi těmi digitálními věci, protože vlastně během toho WordCafe vyplynulo, že celá řada lidí dělá digitální výzkum, sedí tři, čtyři kanceláře vedle sebe, ale patří pod jiné ústavy a vůbec o sobě neví. My jsme říkali, my potřebujeme ty lidi začít přinášet dohromady, uh, umožnit jim komunikovat, proto jsme vytvořili fórum pro digitální humanitní vědy, uh, kde jsou domluvení konzultanti z uh, asociace pro digital humanities, tedy lidé, kteří budou uh, radit uh, ostatním s problémy, s pracováním dát, získáváním dat a podobně. Uh, můžou se tam sdílet zdroje. Zatím uh, ta komunita na foru příliš nežije. My si slibujeme, že nám ožije ve chvíli, kdy začneme realizovat vzdělávací kurzy a budeme napojovat právě tady na tuto platformu, kde se studenti budou moc ptát a budou tam mít vlastně dispozici odborníky, většinou z akademie věd a podobně, kteří jsou připravením tady dávat pomocnou ruku a ukazovat, jakým způsobem můžou řešit své problémy. Nabízíme odborníkům tady na fakultě, kteří budují nějaké platformy, konzultace. Poskytujeme jim nějaké materiály, vytvořili jsme seznam doporučení, na co se mají dívat, co si mají hlídat, když budují, uh, budují tu infrastrukturu. Většina z nich třeba vůbec nemá pořízenou uh, dokumentaci toho, jak, jak, jak je technicky vyřešená jejich platforma, a potom technik skončí, odejde a nikdo už není schopný s tou platformou nic udělat. Jen proto, že nevíme vlastně, jaká je její architektura, jak, jak, jak s ní postupovat. Takže se snažíme uh, ostatní navádět, ať hned od začátku. Všechno dokumentují a tuto dokumentaci pokud možno volně zpřístupňují. Snažíme se vytvářet neformální setkání, zveme odborníky na akce, nějaké informace přeposíláváme na stránkách a zatím čekáme, jestli ten život kolem Digital Humanities na fakultě se víc jakoby propojí. Zatím bych řekl, že stále přetrvává to, že odborníci si ty svoje věci komunikují víc dovnitř, než že by procházeli celou fakultou. Snad se nám povede, že nám třeba o je tím pošlou oznámení a my je budeme moc dát na naše stránky, které evidentně víme, že, že už sleduje napříč fakultou celá řada odborníků. Tak a poslední bod, my když jsme řešili, jak zajistit používání těch platform, tak tam byla odpověď jasná. Potřebujeme zajistit vzdělávání v té oblasti, potřebujeme vést studenty k tomu, aby s těmi daty uměli pracovat. Jednak probíhají workshopy a tutoriály, které už jsem zmiňoval. My některé z nich přebíráme z Prahy, některé děláme sami navíc. Teď v nejbližším roce chystáme jeden velký takový konferenční den, kde pozveme zástupce těch jednotlivých platform a oni budou ukazovat, jak s nimi pracují, jak je používají ve výzkumu, budou ukazovat funkce ostatním náštěvníkům a bude to zaměřeno právě na naše partnery, ale také na studenty, tak aby se vlastně každý mohl dozvědět, co všechno tady je k dispozici a co zadarmo můžete bez problému používat. No a vedle toho chystáme kurz Digital Humanities. Digital Humanities se tady na fakultě učí většinou s různým zaměřením do dané specializace. Na literatuře se učí religionisti a klasická studia, spolu realizují kurz. A my jsme nabídli tady tímto, tímto pracovištím, že uděláme všeobecný výběrový kurz, vlastně taky ke všeobecný, všeobecný výběr, několika kurzů, každá fakulta nabízí jeden, tak my vlastně se snažíme v tuto chvíli udělat stejný kurz, který bude nabízený pod lavičkou citu, protože KISK už jeden svůj kurz má, tak aby někdo neřekl, že si KISK vyhlašuje víc kurzů a získává tak víc peněz. Zase se držíme... Toho, té původní rozvahy, že by ten projekt neměl vyset na jednom pracovišti, že by měl propojovat víc pracovišť dohromady. V této chvíli jedna z našich kolegyň a diplomantek, Veronika Velfelová, udělala analýzu 50 sylabů po celém světě, jak se Digital Humanities. Uh, učí, udělá rozhovor uh, s vědci a vyučujícími v zahraničí. Myslím, že, že určitě více jak 20 rozhovorů vedla s lidmi po celém světě. No a na základě toho vznikl nějaký návrh uh, daného sylabu. My se teď chystáme ho realizovat. Měl by být pro studenty uh, primárně bakalářského zaměření, tak aby se naučili prostě ty základní postupy, co s daty můžou dělat a hlavně, aby zjistili, že nemusí čekat. Deset let, než z nich budou odborníci, kteří mají co nového přinést do oboru. Ale že vlastně už v této chvíli, když ví, jak pracovat s daty a dokáží se dívat na svůj obor inovativně, tak jsou schopni produkovat už, už nové poznatky, které od nich budou přebírat i ostatní věci. Ono to opravdu není tak složité. Důležité je naučit se ty základní postupy a práci s daty. Takže jsme vytvořili. Díky o, Veronice takovýto syllabus, o, kde kde Základní představa, co se bude vlastně učit. Na začátku se představí Digital Humanities, projekty, které tam probíhají. Pak se zaměříme na typy zdrojů dat v Digital Humanities a rozdíly mezi nimi. A pak už začnou celkem praktické věci, jak získávat data, kde je najdete, jak je stáhnout, jak je vyčistit, jak pracovat s obrazovými daty, s textovými daty a s prostorovými daty. Pak ukázat nějaké základy síťové analýzy, protože ty se v Digital Humanities velmi často používají. Vytváří se sítě vědců, například, a jakým způsobem komunikovali pomocí dopisu ve starověku. A když to vizualizujeme, tak vlastně vidíme nějakou komunikační síť v Evropě, která dřív nebyla tak patrná. Pak přednášku o metadatech, o vizualizaci dát a to, jak teoretickou, tak praktickou, o, o tom, kde se publikují data a jakým způsobem o, vlastně uložit ta data do nějakých o, k tomu určených platform. No a nakonec o, otázky archivace uchovávání dat. Ke, ke všemu o, Tady tomuto jsou přičleněny vždycky nějaká cvičení a nějaké jednoduché nástroje pro výuku. My jsme je vybírali tak, aby byly otevřené, aby byly co nejjednodušší, tedy aby jsme nešli do nějakých pokročilejších technik. Třeba by běžně se používá v Digital z Python, ale ten jsme si řekli, že je relativně pokročilý a nebudeme ho učit pro vše, všechny studenty na fakultě. Ten se dá potom studovat dál, už jakoby v navazujících kurzech, prohlubujících. O, současně jsme vyzvali ostatní obory, které dělají Digital Humanities, o, aby, aby se spolehli na to, že oposají studenty, ať projdou tady tím základním kurzem a pak s nimi dělali už ty věci oborové dohloubky, o, protože tam jsou potom různá specifika studenti nemusí mít programovat, takže ten kurz je dělaný, takže nemusí ještě znát žádné kody. V podstatě by měli proniknout do té základní problematiky, pochopit změnu přemýšlení, změnu kladení vědeckých otázek a potom vlastně budou mít odkazy na pokročilé kurzy, kde se můžou dále nějakým způsobem rozvíjet. Nějaký jednoduchý příklad takové aplikace stačí vzít MyMaps od Google, a začít s nimi něco realizovat. Vzít Máj od Máchy nebo je, vlastně jeho tvorbu a podívat se, o, v, o jakých třeba destinacích píše a v jakých destinacích se reálně pohyboval. A toto zvýraznit, výraznit na mapě a vlastně se dozvědět něco o jeho životě, o, o tom, jak souvisí jeho tvorba s tím, kde vlastně on žil a pohyboval se. Jo, a hnedka máte nějaký nový náhled. O, do literárních teorií třeba, ne, nebo, nebo do biografií a podobně. Tady jsou vyjmenované ty o, nástroje, se kterými bychom chtěli o, studenty naučit velmi jednoduše pracovat, jsou opravdu vybraní tak, aby se dali v krátké chvíli zvládnout a studenti se nezasekávali s tím, že budou sedět u obrazovky a nebudou vědět, jak dál a bezmocně čekat, protože vyučující už popisuje nějaké další kroky, které ještě neproběhly. Takže tady je třeba Voyant Tools, jsou známé GEFI, Omeka. Open, refine. Některé z těchto nástrojů se třeba učí u nás v analýze dat. Nicméně předpokládáme, že naši studenti budou mnohem dál než většina studentů na fakultě, zvláště s tím, že máme evidenci, že v zahraničních fakultách na informačních studiích se většina třeba studentů toho bakalářského studia už Python naučí používat. To znamená, běžně se už dneska studenti v zahraničí učí programovat a je to bráno jako základní vzdělávání. U nás se toho zatím trošičku bojíme a hledáme způsoby, jak učit Humanitně vzdělané studenty programování. To znamená, jak to podávat o, nematematickým přístupem, protože o, i, i bez matematiky na základě textů se dá programovat a, a řešit celou řadu úloh. Tak v této chvíli asi za nás všechno. Jo, kdybyste měli nějaké otázky, buď teď nebo později? Tak se na nás určitě obraťte, zpracováváte pořád ty digitální artefakty jako úkol do bloku. Jo. Tak kdybyste náhodou chtěli zpracovat nějaký, který by se týkal dnešní přednášky a chtěli byste to prokonzultovat nebo nějak víc informací, nějaká data, tak se klidně ozvěte. Chcete se teď někdo na něco zeptat? Tak jo. Možná jenom takové krátké info, mi na březen Plánujeme nějakou schůzku právě s digitálními věci a budeme víc do podrobná, rozebírat celé kurikulum, bude to otevřeno pro studenty i pro odborníky, aby jsme se bavili, co by v tom kurzu mělo být, nemělo být. On není uzavřený ještě zveme odborníka z USA. Který by se měl přijet a řešit s náma celé kurikulum. Když vás to bude zajímat, my pravděpodobně celou akci budeme i s odborníky otevírat v rámci specializace na datový management, takže se můžeme tam potkat a můžete třeba i sami vyjádřit, co by se vám v tom kurzu líbilo, nelíbilo, co vám tam chybí. Budeme jedině rádi za zpětnou vazbu. Tak děkujeme a nashledanou.